Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u nového videa a zároveň posledního videa z letošního mistrovství světa. A jedná se o moji ideální sestavu. Hned na začátek musím říct, že hráče vybírám pouze podle jejich výkonu na tomto mistrovství a podle ničeho jiného. Všichni s mým výběrem samozřejmě nebudou souhlasit, proto mi poté do komentářů můžete napsat vaši ideální sestavu. Pokud jsi tu nový, rozhodně nezapomeň dole pod videem kliknout na odebírat a na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Tak pojďme na to. Nejdřív si vybereme formaci, potom si řekneme, jakým způsobem budu sestavu skládat. Pak se už dostaneme ke konkrétním hráčům. Vždycky představím pár jmen, nad kterými jsem uvažoval a pak odůvodním, proč jsem vybral právě daného hráče. Jako formaci vyberu 4-3-3 a zároveň chci, aby tým mohl reálně fungovat. Proto do sestavy zařadím hráče, kteří si navzájem vyhoví a nejen třeba ofenzivní hvězdy. Protože každý správný tým musí mít různé typy hráčů, přičemž na hřišti je každý od něčeho jiného. Na pozici brankáře jsem uvažoval nad jmény jako Loris, Subašič, Schmeichel a Courtois. Oficiálně nejlepším brankářem byl zvolen belgický brankář. Jo, chytal dobře a proti Brazílii v závěre předl možná zákrok turnaje, ale já osobně bych zvolil Chorvata Subašiče, který vynikl hlavně v osmifinále s Dánskem, kde dokázal zneškodit až 3 penalty soupeře. Zazářil i ve čtvrtfinále, kde chytil Rusům 2 penalty. Dobře, jedna byla vedle. Nedávám ho do sestavy, ale jenom kvůli tu penaltám. Celý turnaj působil spolehlivě, dokázal chytit i něco navíc a jeho hranhou nebyla vůbec špatná. Loris se nezvolím kvůli tomu, že nebyl až tak zaměstnán díky skvělé obrané hře celého francouzského týmu a taky kvůli chybě, kterou udělal ve finále. Teď mi to přijde nespravedlivý třeba vůči Kariusovi, ten udělal chyby taky ve finále a ještě dlouho to bude mít na talíři, ale na Lorise jsem třeba neviděl jediný příspěvek. Tady vidíme, jak velký vliv na tyto chyby má vlastně konečný výsledek zápasu. Na pozici pravého beka jsem se rozhodoval mezi Versailkem a Trippierem. Volba číslo 1 by pro mě normálně byla Kyle Walker. Ten ale na turnaji nastupoval v pětičlenné obraně na pozici pravého stopera, a tak jsem nakonec vybral Trippiera. Když jsem viděl první zápas Anglie, tak pro mě bylo velké překvapení, že většinou standardních situací zahrává právě pravý bek Tottenhamu. Nutno ale uznat, že zrovna standardky byly největší zbraní Anglie, což svědčí o tom, že byly zahrávány fakt dobře. Jeho nejlepší moment přišel v semifinále proti Chorvatsku, kdy se dokázal trvit z trestného kopu do šibenice Subašičovy branky. Podle mě patřil k nejlepším hráčům Anglie. Intenzivně podporoval útok, ale zároveň si plnil z povinnosti i dozadu. Pozice wingbacka mu tak seděla, ale v Tottenhamu je zvyklý hrát taky na 4 obránce, takže by to zvládl úplně v pohodě. Na pozici stoperů připadaly v úvahu tyto jména: Maguire, Godín, Mina a Varane. Maguire pro mě je jedno z největších překvapení mistrovství a svými výkony si řekl o angažmá ve velkoklubu. Mina zase dokázal z pozice obránce vstřelit 3 góly ve 3 zápasech za sebou, což se taky málo kdy povede. Nakonec jsem se ale rozhodl pro stoperskou dvojici Godín-Varane. Godín vedl za mě nejlepší obranu na šampionátu, která ve skupině neinkasovala. Dokázala odhlídat Cristiana Ronalda a padla až proti Francii, kdy dostali gol ze standardní situace a po obrovské chybě Muslery. Godín jako již tradičně skvěle řídil celý tým, vyhrál většinu osobních soubojů, nebál se s míčem vyjet a rozehrát. Pro mě dlouhodobě patří mezi top 3 stopery na světě. Jestli se má teď někdo nejlíp, tak je to Rafael Varane. Tento Francouz vyhrál 3x za sebou Ligu mistrů a teď mistrovství světa. Navíc jak v Reálu, tak v repre klíčovým hráčem. Na mistrovství ho zdobila jako již tradičně skvělá hra hlavou, čtení hry, rozehra a byl nebezpečný i při standardních situacích, kdy dokázal střelit gol právě hlavou proti Uruguayi. Oba stopeři jsou praváci, ale Godín je zvyklý hrát fantastiku zleva, takže v tom nevidím žádný problém. Na levého beka jsem měl pouze jedno jméno, a to Ivan Strinič. Jeden z nejlepších obratů na šampionátu se rozehrál ke skvělým výkonům a tento 31-letý bek možná předváděl nejlepší výkony své kariéry. Uvidíme, jak se mu bude dařit v novém angažmá, a to v milánském AC. Na defenzivního záložníka nemůžu vybrat nikoho jiného než N'Gola Kantého. Tento malý Francouz byl klasicky zase úplně všude, skvěle vykrýval prostory, odebral nespočet míčů a zastavoval akce soupeřů. Navíc se za poslední rok hodně zlepšil v práci s míčem a momentálně je to podle mě nejlepší defenzivní záložník na světě. Nepamatuju si zápas, kdybych si řekl, že Kanté hrál špatně. V úvahu připadal ještě Casemiro, ale za mě je volbou číslo 1 jednoznačně Kanté. Box to box záložníka obsadí podle pořadatelů hráč turnaje Luka Modrič. Pro mě to hráč turnaje nebyl, ale k tomu se ještě dostanu později.
Celý turnaj předváděl fantastické výkony, naběhal nejvíce kilometrů, byl skvělý v defenzivní činnosti a s Rakitičem diktoval tempo hry celého Chorvatska. Nejvíce mi líbí jeho převzetí míče, když se jedním dotekem dokáže zbavit třeba 3 hráčů a pak vzniká přečíslení. Na jeho věk podával fantastické výkony a já osobně jsem mu přál vyhrát celé mistrovství. Za jeho nejlepší moment považuji osmifinále s Dánskem, kdy nedal prodloužení penaltu. Byl ale tak psychicky silný, že na ní šel znova a se štěstím ji proměnil. Řekněme si to úplně upřímně, moc hráčů by tohle neudělalo a za mě obrovský klobouk dolů. Skvěle na tomto mistrovství hrál třeba i Paul Pogba, ale výkony Modriče byly zkrátka tak úžasné, že v sestavě nesmí tento Chorvat prostě chybět. Před dvojici Kanté Modrič dám nejlepšího hráče Brazílie na tomto mistrovství. Ne, fakt to není Neymar. Za mě je to barcelonský středopolař Filipe Coutinho, který dokázal střelit 2 góly a ještě jeden připravit. Byl skoro u všech nebezpečných akcí Brazílie, tvořil hru a svými průnikovými přihrávkami vytvářel šance pro spoluhráče. Pro mě ideální ofenzivní záložník, protože má jak dobrý dribling, tak je silný i v kombinaci a navíc dokáže vystřelit ze střední vzdálenosti, což ukázal v zápase proti Švýcarsku. Navíc to není ten typ hráče, který by hrál jen s míčem na noze. Umí se vrátit i do obraného postavení a poctivě napadá, když tým spustí pressing. Další varianta na tento post byl Kevin De Bruyne. Hodně lidí říká, že hrál výborně a že patří k nejlepším hráčům šampionátu. S tím já se rozhodně nestotožňuju. Já ho totiž celý rok sledoval v Manchesteru City a tam to byly světové výkony. Samozřejmě několikrát ukázal, že je to fotbalista s geniální myšlenkou a skvělou kopací technikou, ale já osobně jsem od něj čekal trochu víc, protože jsem zvyklý na jeho výborné výkony z anglické ligy. A další hráč, který by mohl v sestavě být, je Griezmann. Na fotbalových trávnících neběhá momentálně tak týmová hvězda, jako právě tento Francouz. Na turnaj všechno obětoval týmu a já jsem nevěřil někdy svým očím, když jsem ho viděl, jak brání skoro ve vápně Francie. Přitom je to taková hvězda, že by nemusel, ale za jeho práci bez míče ho nesmírně obdivuju. O jeho fotbalových kvalitách se asi ani bavit nemusíme. Zleva pro mě nejlepší hráč mistrovství světa a to Eden Hazard. Belgie v semifinále nebyla schopna nic proti organizované obraně soupeře vymyslet, kromě Hazarda. Celkově platilo pravidlo, když nevíš co s míčem, nahraj Edenovi. Jeho fantastický dribling, cit pro přihrávku, to je něco, na co se kouká rád každý fotbalový fanoušek. Možná někdy až moc týmový a v situacích, kdyby mohl střílet, ještě hledá spoluhráče, proto třeba nestřílí tolik gólů. Teď ale o něj bude na přestupovém trhu velká bitva a já osobně si myslím, že ho Chelsea neudrží, zvlášť potom, co prohlásil toto. Po 6 skvělých letech v Chelsea je možná čas objevit něco nového. Po takovém mistrovství určitě. Můžu se rozhodnout, jestli zůstanu, nebo budu chtít odejít, ale poslední slovo má Chelsea. Pokud se rozhodnou nechat mě jít, všichni znáte mu preferovanou destinaci. Já jako fanoušek Chelsea to budu nést těžce, ale Eden je tak skvělý fotbalista, že si prostě zaslouží hrát Ligu mistrů. Pravý záložník je jeden z nejrychlejších fotbalistů současnosti, Kylian Mbappé. No, co k tomu mám asi říct? Je mu 19 let a patří k nejlepším hráčům na světě. Já to prostě nechápu. Je to něco neuvěřitelného. Mezi jeho hlavní zbraně patří zmiňovaná rychlost, rychlá klíčka a zakončení. Pokud Francie vedla, byl to pro Mbappého ideální scénář, protože obrana soupeře byla otevřená. Třeba třetí gol ve finále proti Chorvatsku. Pogba poslal míč do lajny, Mbappé přesprintoval obránce, vrátil míč Pogbovi a ten Poder zastřelil pro Francii velmi důležitý gól. Máme tedy defenzivního Kantého, kousek před ním Modriče a Coutinha, kteří budou tvořit hru a rozdávat míče. Zleva Hazard, který se bude spíš tahovat do středu hřiště, a vpravo Mbappé, který bude zase držet lajnu a centrovat do vápna. Ale na koho? Kane, Lukaku, Cavani, Suarez, Ronaldo? Ne. Možná se budete divit, ale mě na mistrovství světa strašně zaujal Zuba z Ruska. Ten vyhrál strašně moc soubojů se stopery a sklepával je na volné spoluhráče. Navíc se nestratil ani ve hře nohou a hrál strašně moc týmově. V mém týmu navíc do ofenzivy chybí vysoký hráč, proto dám Zubu. Rusko celkově ukázalo, jak daleko se může dostat tým, kde jeden bojuje za druhého. Ještě jsem viděl spoustu posměšných příspěvků na Žiruda, že nevystřelil za celé mistrovství na branku. Mně se ale jeho výkony líbily. Podobně jako Griezmann obětoval všechno týmu a svedl s obranou soupeře spoustu soubojů, z čehož pak těšil třeba ten Mbappé, kterého si všichni všímají. Vždyť v prvním zápase s Austrálií nastoupila Francie s útočným triem Mbappé, Griezmann, Dembélé a nebyli schopni dostat se přes obranný blok Austrálie. Giroud je nesmírně silný v narážečkách a přijde mi nefér, aby byl kritizovaný za to, že nevystřelil na branku.
Ještě si ukážeme teda lavičku 7 hráčů. V bráně Loris, obránci Vrsaljko a Maguire, záložníci Pogba, Rakitic a útočníci Griezmann a Cavani. Opět jsem se snažil na lavičku zařadit co nejvíce typů hráčů, kteří by mohli týmu pomoci za jakéhokoliv stavu. A asi každý trenér by si přál jednou mít takovouhle lavičku. No co říkáte? Tak to byla moje ideální sestava z uplynulého mistrovství světa. Do komentářů mi nezapomeňte napsat vaši sestavu, plus kdo pro vás byl nejlepší hráč mistrovství. To je pro dnešek teda všechno a budu se těšit u dalšího videa. Čau.